Pomsta. Mít práci dneska můžete i nemusíte, pokud nechcete pracovat. Jarka má bohužel podobné zkušenosti s člověkem, který takhle někoho zlobí. Tak Jarko, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, tak jak to je? Mám takovej problém, mám sestru a má takovýho prostě děbila, který už 2 roky se doma fláká na gauči, ona maká od rána do večera a on dělá všechno proto, aby nemusel makat, aby ho jenom živila. Tak než mu řeknu, co si já o něm myslím, tak mi ho vytoč. To zkusím a ty buď na telefonu, ano? Ano. Prosím. No, dobrý člověče, vy máte normálně štěstí, fakt máte takový štěstí, poslouchejte mě. Zdravím, tady hokejka, poslouchejte mě. Jste tam? Co se děje? No, poslouchejte mě, já půjdu rovnou k věci, jo. Já mám pro vás práci. Já jsem dostal na vás číslo od vaší švagrový Jarči. No, to je výborná holka, jo. A ona mi říkala, že prostě prej jste spolehlivý a že byste to prostě mohli zvládnout, jo. To. No, poslouchejte mě. Jak je tady na náměstí ten bankomat přímo, tak v centru města, tak tam za ním je taková budova, to bych vám pak vysvětlil přesně, kde to je, jo. A tam mám takovou malou firmu a vyrábím puky, jo. To je dobrý. No ne, no puky na hokej, puk znáte, ne? Ne, fakt jsem úplně hotovej, no. Ne, tak vážně, prosím vás, člověče, tak vyrábím tam prostě puky, jo. A on to také jako vyrábí, spíš se to lisuje z takový speciální pryže, jo. A asi jste se tím jiný nesetkal s tou výrobou, ale to se nebojte toho, jo, to se prostě naučíte, jo. A já se tam umíte aspoň trochu malovat? Mě nemaloval. No takhle, víte, my už jako chystáme se na velikonoční trh, jo, s těma pukama. Je Velikonoce, jo. No ne, jasně, my tomu prostě říkáme velikonoční puky. Jasně, puky, vajíčka, ty vole, většího pitonce už asi ze mě dělat nechcete. A víte co, poslouchejte mě, vy se na to extrémně hodíte. Vy prý máte v obličeji takový výraz, jo, prý se tváříte jako puk. Si myslíš, že jsi nějaký idiot, vole, nebo co? Víte co, buďte v klidu, to berte jako výhodu, že takhle vole, vypadáte. Ty uklidni, jaká výhoda, ty vole. To já rovnou si to vyřídím, vole. A tím jaký zajímá, co se jí zač, vole. Co mě máš co říkat, že čumíme puk, vole? Co si o sobě myslíš, vole? Řekni mi, kde já ti najdu. Jestli seš takový frajer, tak mi řekni, odkud seš, vole. To si se fakt píš. Já ti vysvětlím, kdo čumí jako puk, vole. Pomsta je sladká. Tak vyřizuj, ne? Tak dělej. Co? No tady Jaruna, tak vyřizuj. Jo, tak takovou debilovinu, to jsi mohla vymyslet jenom ty s tím tvým slabičím modečkem. Počkej, tak poslouchej, to je pomsta na tebe. Jo, pomsta jo, jsi úplně blbá, ty vole, ty si myslíš, že si tohle nechám líbit, jo. Ty tak vole. Tak poslouchej, ty to máš za ségru, jak dlouho se ještě nechá takhle vyžírat, pořád jenom vyžíráš, nemakáš. Ty vole, co se do toho s***š, když už to chtěla mít v rádiu, tak já ti něco řeknu, frajerko. Jsi normálně hnusná, poděvaná kr***a. Co mele, ty? Můžeš být ráda, že ty jsi v životě možná... Nemakáš. Možná jednou... Buď ráda, že jsi si v životě aspoň jednou vrzla s tím vrzákem. Cože? Protože už nikdy žádnýho chlapa mít nebudeš, protože takovouhle krávu nesnese vůbec nikdo. Co si myslíš? Mě neurazíš. Husko jedna, ty vole, mám nervy ani. Já udělám všechno proto, abyste od sebe šli pryč, protože takovým kreténem jako seš ty, že ty moje sestra nemůže být. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.